Čau lidi! Vítejte u mého prvního videa, informačky. Vlastně ve kterém bych chtěl říct, co budu natáčet, kdy to tak nějak budu natáčet. A ještě bych chtěl od vás poradit, vlastně ještě co bych měl to natáčet. Takže, jako první hra, co budu natáčet, tak to bude tady to Crossy Road. To když tak dám do popisku videa, jak se to jmenuje. Abyste si to taky mohli stáhnout. A pak co bych pak ještě mohl natáčet? Ne, tak tady jakoby všechno. Toho majitel King, ten majitel, prostě majitel King Tom, to je jedno. Tak to taky budu natáčet. A já mám právě jeden problém u takových jakoby her, kterých to musíme mít jakoby naležato. Ne do sloupu, ale prostě naležato ten telefon. Protože jakoby já to mám teda na to ležato, akorát mě to tam pak ukazuje úplně blbě. Jakoby u toho videa. To, jestli chcete, tak no, já vám to ukážu. To ukáže třeba to Shake and Fidget. Jo, zapnu. No, vidíte prostě, jde to tam blbě vidět. Takže to když tak, kdyby mi pak někdo poradil, jak se to dělá, aby to bylo lepší. Tam mi 100% napište. Jinak, kdybych pak, to je už to měl spravený, a na jakou multiplayer hru byste mi poslali? Klidně bych si s váma zahrál, klidně bych to vydal, kdybyste si to přáli. Jinak, to by asi bylo z informačky všechno. Tak děkuji za shlédnutí, nechte like, odběr. Tak čus.